Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já tě vítám u dalšího dílu ze hry Save the Girl, neboli u lapálí našeho babochlapa jménem Evženie, jak jsme si tady tu dívku nebo muže pojmenovali, těžko říct, každopádně, kde jsme skončili, 57. level, pokračujeme dále, jo, my jsme byli v té televizní show, OK. A co se tady někom bude dít? OK, tam jako poznat, co to je, no to je houba, ne, to je jasná houba. Nebo to je fake nějaký? Yes. Porazili jsme prvního, OK, OK. Další otázka, tak co je v ženě? To je citron. To je citron. Kámo, počkej, nebo hruška, to je citron. Jasný citron. Yes! Yes, dáme, kolik dneska dáme levelů bez chyby, to jsem zvědavý lidi, kolikrát v ženě dneska zabijeme. To jsou lízátka. Ano. O, jasný lízátka. Tohle to mi jde, tohle to mi jde. Tahle ta úroveň byla v pohodě, jak mi to tam ukazuje ty správné odpovědi, tak jsem to dokonce ani nestihl pokazit. Takže Evženie je přežila, pokračujeme dál, tak co, budeme ještě dál v té soutěži, nebo 58. level, ano, pokračujeme dál v soutěži, nebo už jsme vyhráli. A jdeme do grand finále. OK, grand finále, to zní zajímavě, to byl pomeranč, kámo. Aha, aha, tak to jsem zase jako trošičku mimo. OK, OK, máme tady první chybičku lidi, ale nic se neděje. Víme, co to teďkom bude, ale on to je hrozně rychlý, já nevím, čeho si mám všímat. Ukáž? Jo, já se budu muset hodně všímat těch tvarů. OK, já se musím soustředit na tvary. Ale to já... Jaký je v tom jako rozdíl, chápete to? What? Cože? To jak mám poznat? Tohle, no tak tohle to bylo zase jednoduchý, jo? Tady to zase jako lidi brzdíme, tohle to bylo úplně... Úplně jednoduchý. Máme tady našeho jednorožce. Jo, tak pojď, šéfe. Já jsem teďko nedával pozor. Já jsem nedával pozor. Byla to mašla nebo to byl motýl? Tak to bylo těsný. Ale není to level bez chyby, každopádně. Televizní show jsme prošli celkem v pohodě, bych řekl, ne? 59. level. Ano, ano. Už máme televizní show za sebou. Co nás čeká dál dneska? Jakože bludiště, jo? Počkat, počkat, to tady musím prstem ukázat, lidi. Jenže to bude B. Počkej, ne, to je A, je to A, je to A. Opět lidi bludiště a teďkom víme, že je to A, já jsem se tam přehlídnul, krucinal Malfe. Tohle ti vždycky šlo, já jsem si prostě spletl konec a nebo prostě kam máme dojít, to jsem si spletl. No, první bludiště máme za sebou, bude tam druhý, dejte mi možnost to opravit, prosím. Boxující klokán? Dáme mu taky pěstí. Tak to asi nebylo správně, tak to nebylo správně, neměli jsme mlátit zvířata, nemlaťte zvířata. Tak jo, máme tady opět našeho protivníka klokana, který mi před koukou dal přes papulu, hodíme potom je činku, kámo. Jo, my se namakáme, jasný, my se namakáme, už to mám a pak ho zbijeme. No tak to mě nenapadlo, ale myslím si, že už tohle to jsme tam měli, každopádně 60. level, já myslím, že už to za chvilku bude mít dohraný. Pojďme se podívat, kolik nám tam zbývá levelu, to by mělo být tady levels, ne? A máme tady... Aha, aha. Takže tady máme ještě minimálně dalších 40 levelů, si myslím. OK, tak to jo, tak pokračujeme dál. Tak to jsem si říkal, že to dneska dohrajeme. Asi to nedohrajeme, každopádně už je to na dvě hádanky a máme tady zase bludiště. O, teď to nesmím pokazit. Teď to nesmím pokazit. Je to Bčko? Ne, lidi. Je to Ačko? Ne, je to Bčko. Hej, to Ačko je hrozně zmatující, ale je to Bčko. Prosím, prosím, prosím. Ne, jo, ne, ne, je to Ačko, krucinál, u toho baráku jsem se sekl, sakra, já to bludiště prostě nedám. OK, bludiště znova a tentokrát teda dáme Ačko, nebo jsem někom dával Ačko? Já si vůbec nejsem jistý, jo, je to Ačko, dobrý, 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 dobrý. Na podruhý jsme to dali, málem jsem to dal i na podruhý, naštěstí v pohodě. A co tady bude teď? Já bych použil telefon, ne, logicky. Logicky použiješ telefon, no ne asi, no ne asi, prostě se podíváš na GPSku. Mapa lidi používá, někdo z vás mapu, teď máte Google, máte telefon, co chcete víc? OK, pokračujeme dál, jaký jsme dělali, kom dali level, nějaký 61. Získali jsme nějakou novou lampu pro Evženie, no nic, to necháme bejt, lampu měnit nebudeme v baráku, že my tady pro jistotu žádnou lampu nemáme, jo? Nevadí, nevadí, pokračujeme dál, 61. level, tak pojď Evženie, tento level dáme bez chyby. Ne, už tady zase bludiště. Lidi, musíme jít od konce, že jo, to je základ, ale tam je takovejch... Hele, já bych dal Ačko. Ukáž?
Ukáž. Ukáž. Yes! Yes, yes, yes! Moje reputace bludišťáka je napravena. OK. Ne, je tady proti nám osa. Co uděláme? Já bych tady dal slunečnicu. Ona poletí na slunečnicu. No ne asi. Musíte být hodný na ty zvířátka, oni vás nechají bejt. Paráda, máme další level bez chyby. Nevím, kolikátý to je dneska level bez chyby, ale myslím si, že dneska nám to, jako řekl bych, i celkem jde. A nechápu, proč ty hádanky už mají, ježiši, další bludiště. Evžérie, proč, kam to došla? Takže jdeme od cíle, jo? Podle mě je to Bčko. No to je hrozně těžký, protože tam jak se to překrývá různě. Ne, bylo to Ačko, krucinál, krucinál, nezískali jsme bludišťáka, nevadí, 62. level, dáme ho znovu, to projdeme lidi, úplně v pohodě, Evženie, už tam dojdi, prosím tě, ale. Tak, víme, že to je Ačko, víme, že to je Ačko, já jsem si to myslel, že to bude Ačko, krucinál, nevím, proč jsem dal Bčko. Proč jsem si na začátku myslel, že to bude asi Bčko, no to je jedno, neřešte tohle ty moje myšlenkové pochody, každopádně bludiště máme za sebou a je tady proti nám panda, naštvaná panda. A teď máš jako, já bych jí tady zahrál. Už bude v pohodě? Ne, to nebylo dobře. OK, panda je tady opět a znovu. Tak ji asi přejedeme. Jo, my jsme jí dali kolo, já myslím, že jí to přejede. Jak je takom šťastná ta panda. To je pěkný. Tak, level kolikátej, 63. je za náma. Ne, teď jdem na 63. My jsme došli někam do cirkusu. Pane bože. Pane bože, Evžene, co ty tady děláš? Hele, jaký je lev pěknej, teda tygr, Malfe poználová od tygra, dáme si masku. Takže nás dneska sežral tygr, jako mi chcete říct, OK, může bejt. Ohnivej kruh, jasný, budeme tady dělat show s tygrem, parádička. Ne, medvěd, už zase medvěd, a to už jsme tady jednou měli medvěda. Co mu mám dát, dáme mu tady to kolo, no jasný, bude si jezdit, jak si jezdí pěkně. Tak, pojďme, pojďme, šáša. Je tady clown, OK, není to šáša krasty, ale to nevadí. Hodíme mu tam knížky? Jasný. No to stará kámo moc neubalancoval, jako. To nevím, jestli je úplně dobrý cirkus, když tohle to neubalancuješ, ale nevadí. V pohodě, pokračujeme dál, doufám, že to bude dál z cirkusu. Pojď, Evženie. Next a 64. level, jdeme na něj. Kde to jsme někde vysoko. Hej, já tady hrozně spadnu. Jdeme balancovat. Jdeme balancovat. Jo, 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 paráda, paráda, pohodička. Tak, to jsme dali, dáme si tady houpačku. Přeskočíme na druhou stranu. Vážně, Evženie, to nedává smysl, proč pavouk, proč? OK, tak tentokrát zkusíme použít pavouka, jsem zvědavý. Jo, takhle, mě nenapadlo, že si zahraje na Spidermana, jako. To tam měli dát Spidermana, než tohleto, tady použijeme tohle obsadlo. Yes, bylo to dobře. Tak skoro bez chyby, krucinál, kdyby ten Spiderman mi tam jako úplně... Do toho nešel, kdyby tam fakt dali něco jiného než pavouka, jsme to měli správně, nevadí, jdeme dál, 65. level. Stále pokračujeme v cirkusu, co nás čeká teď? Nebuďte nervózní, show začíná, OK, dáme si klobouka. Jaký kouzelník, jaký kouzelník. OK, OK, já nevím co použít. To bylo jako správně, no to nebylo správně, aha. Takže jo, máme tady druhý kouzelnický trik, jsme zavřený v barelu. Jak se odsaď dostaneme, použijem nůž, co se nám stane? Tak to jsem nečekal, že ten barel rozbije nožema, paráda. Já bych dal motýly, já bych dal motýly. Letí na nás motýle, že se netváří úplně dobře. Nám narostly křídla, hustý, doufám, že nám zůstanou. To už by z ní nebyl play bubble chlap, to by byl babomotýlovej chlap, ale jdeme dál. 66. level a my jsme kouzelník, Evženie je kouzelník. Ježíš, to nemůže dopadnout dobře. Tohle nemůže, proměníme ho v žábu. Ne, žába nebyla dobře, cože? Takže jo, Hermiona nastoupila na scénu, takže dáme na něj barel. Abrakadabra barel, jasný, ještě do něj rovnou zabodneme i nože. My jsme ho zabili, Evženie, co děláš? Dej mu párek, dej mu párka. Vyčaruj mu tam tu klobásku, no jo, už bude hodnej. Paráda, paráda, poslední kouzlo, pojď. Jde po nás zombík, co teď, co teď, co teď, co teď, co teď, co teď, co teď. Kapačky, nevím co se stane, to není dobře, proč mu dávám kapačky? Jo, my jsme ho zachránili, OK, hej, dobře já. Vůbec jsem nechápal, proč jsem to tam dal, ale dobrý. Dobrý, dobrý, Evženie, ty se nezdáš, pojďme na level 66. tuším, nebo kolikátej. 67. už, hej, jde po nás nějaký upír. Evženie, zdrhej, ne vampír dokonce, OK, čestek na tebe.
Yes, česneku se bojíš, to mi je jasný, ale ne úplně moc. Ah, mám tě teď. No to si piš, že nemáš, dáme po tebe. Nafejkovali jsme tu krev, nafejkovali jsme mu tam prdli nějakou palivou omáčku nebo kečupem, že je zdrhej. Vysavač. Haha, jak jsme to prošli bez chyby tohle kolo, OK, parádička. Hej, tak to nechápu úplně proč vysavač, ale... Hele, vyplatilo se to, 68. level, dneska nejspíš poslední level, pojďme to ještě na jeden level bez chyby. Bedna, co nás chce sežrat, co byste měli dát lidi? Pojďme nad tím přemýšlet, pojďme nad tím užívat, dáme kabelku, z nějakýho důvodu. Vypadla nám kouzelná hůlka, dobrý, takže to jsme prošli v pohodě. Tak, já bych dal tornádo. Z nějakého důvodu si myslím, že tornádo, ne, to mě nenapadlo, že to může padnout na ženy. My jsme to nedali bez chyby. OK, tentokrát ten storm podpálíme, co se stane? Jenom zhoří, jako, já jsem čekal, že Evženie uhoří, když se ho budeme snažit podpálit. A ty seš kdo? Medúza? Já bych jí dal zrcátko, ať se na sebe podívá. Tak tenhle poslední level se mi absolutně nepovedl, dali jsme tady jednu jedinou dobrou odpověď. A je tady opět Medúzu, dáme si helmu, já jsem zvědavý, jo, my jí dáme helmu, aha. Tak to mě nenapadlo, já myslím, že tu helmu dostaneme my, já jsem čekal, že od toho zrcátka se ten její paprsek, nebo ten její, prostě ten její pohled odrazí a zkamení to jí, bohužel se tak nepovedlo. O, tak jo, tak 69. level, když už jsme to tam klikli, tak to ještě projdeme. O, jaké je tady velké jezero. Já bych tam dal letníny a Evženie přeskáče. Jdeme to projít ještě jednou, pojďme Evženie, OK, letnín to nebude, zamrazíme to jezero. Projde to. Parádička, jezero jsme zamrazili, teď to musíme už dát bez chyby lidi, teď už to musíme dát bez chyby. Je mi zima, tak si jdem kabát, ne holka? No paráda, tak tohle to bylo jednoduchý. Tohle jak vypadá ta Evženie. What? Co to tady je? Střel to. To nebylo dobře. Tak jo, opět tady máme tu chobotnicu, tentokrát použije mačetu. Jo, takže takhle to bude, Evženie, tak to bylo dost krutý od tebe. To jsem teda nečekal, takovýhle pozdrav. OK lidi, dobrý, já bych tady teda pro dnešek Lapálie naší Evženie, našeho babo chlapa ukončil. Já doufám, že se ti dnešní videjko líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeň sázet like a já se na tebe příště budu těšit u dalšího videa. Zatím se lidi mějte a čau.